Vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play Minecraftu Super Hostile. Jsme na mapě Infernal Sky a mám takovou smutnou zprávu. Už jsem dávno natáčel ten díl předtím, akorát, že já jsem to natočil a mě zmizely úplně všechny data v počítači. Takže já jsem musel kompletně přeinstalovat celý Windows v počítači a proto nemám ani ten díl předchozí, který byl epický fail. Tam jsem furt jenom umíral. Upřímně. A proč nemám předměty? Tadyhle nemám žádný nic. Protože jsem umřel a už jsem byl tak naštvaný, že už jsem to nemohl vydržet a prostě jsem to ukončil. Umřel jsem a tady jsem se s váma rozloučil. Tam v tom díle samozřejmě. Jenomže, jak říkám, mě to všechno zmizelo. Což je na nic. Takže já si rychle udělám kamenný meč. Ano, já vím, že tam mám tady ten železný, ale nechci ho plácat. Takže já si sem tohle, vezmu si nějaký nepotřebný bloky, třeba grill. A jdem teda to, co jsem dobýval. Když jsem s těma ztracenýma datama. No, uvidíme. Hop. Hop. Já mám strašný propady FPS. Ale proč, to nevím. Já si něco budu muset stáhnout, já nevím, už na nějakou tu optimalizaci. A jak asi už, no, ještě možná nepoznáte, ale poznáte později. Mám jedna, tři, to je jedno. Tak mám 1, 2, 2. Sakra. Tak. No. Tam jste viděli i moje FPS, které byly v tu chvíli brutálně nízký a je to teď momentálně, proč se mi to štípe? Haló. Pane bože, když stojím na místě, jak je to pohoda. Můžu dělat, co chci. Ale jakmile dělám krok, tak to spadne. No. Ach jo. Mě by zajímalo, co je tam tak, tak strašně moc to. No, tak něco snížíme. Bohužel. Třeba to bude lepší, uvidíme. Ne, protože celý, kam jdu? Kam jdu? To nevím. Každopádně tohle jsem dobýval minulým nedíle. Tuhle tu věcičku. Bylo to opravdu dlouhý, bylo to zhruba na 3/4 hodiny. Ten díl, koukal jsem na to a pak mi to všechno zmizelo. Ani nevím proč, nebo jak. Prostě nevím, můj počítač je poslední dobou nějaký hodně zvláštní. Každopádně tuhle cestu už znám naprosto perfektně téměř, protože... tady padají kostlivci a zombíci. Tak tohle jsem tady všechno... tady po mně někdo vystřelil. Tadyhle byl zombík. Proč? Já jsem si říkal proč a on je tam skeleton. Vidíte, bobové jsou teď chytřejší, takže on prostě nespadne a jde po té lajně furt. Zelek. No, chytřejší, teď spadnu. A teď mám obrovský lak, ano.
tak střelil. Tam z toho. Zombíci rozbíjejí dveře, protože jsem nahá. Au! Úžasný kostlivci. Děkuji vám velice. Upřímně moc a moc a moc vám děkuji. Jste moc hodný. Ach, ale Enderman. Upřímně mě to hodně štve, takže já, aby jsem vás o nic neošidil, nebo ne, já nechci to, tak já bych to teď chtěl spíš pavnout a dojít tam. A tam takhle bych došel mimo záběr, protože je to, nebo ne, už ne, už je to docela dobrý. Já jsem chtěl kvůli těm lagům, aby to nebylo tak strašné. A ono to vypadá už docela, že by to mohlo zůstat těch 30. Tak uvidíme. No nic, mý věci určitě zmizely už tam odsaď, takže na konci je taková velká loď, taková obrovská loď a ta je teda, tam je příšer dost. Hodně jich tam je, upřímně. A jak to říct, bylo tam asi tak, tam byl TNTček, tam byl, pak tam bylo, no, teď, pak tam bylo, co tam bylo, potom, bylo tam toho hodně, vím, že tam byl, táhle ta loď, už ji můžete vidět, opravdu cool, tady ta loď, vypadá moc hezky a doufám, že mě zase nějaký velice hodnej kostlivec se střelí. Když se nám spavnu zombík, což ale vůbec nevadí. Jak to procházím rychle, tak tady je peska, protože se to musí renderovat všechno. Tak. Ach jo. A tohle je takový skvěle. Jsem opravdu velice rád. No takže bez... Tak teď jak to vyřešit? Už jste pochopili, že vlastně bez toho gravelu a tak dále už se prostě pryč nedostanu. Nebo nahoru, spíš. No, děkuji vám, pane kostlivče, jste opravdu velice hodnej. Again. Takže jenom cesta tam je celkem obtížná. Ach jo. Takže teď už opravdu s tím nebudu zatěžovat a objevím se až tam. Takže jo, takže za chvilku jsem zpátky. Zatím zpátky a svý věci jsem ještě furt našel. Hurá a jupi. A slyšíte zombíky, kteří tady chodějí a pavouky hodně taky. Vidíte tady všechno, co tady mám u sebe, co všechno to, ty kyblíky s vodou tady byly. Zbylo mi asi, předtím mi zbylo asi 10 jak se tomu říká, gravelů. Patu, tady ještě mám. Jinak z těch wooden slab je všechno, jak vidíte. A teď tady ze mě něco hodně rozsvítilo. Dobrý, v pohodě. Au, ne.
Nech mě, pavouku, nech mě. Jau, nech mě. Nemřeš. Já jdu radši zase dovnitř, protože tady to je bezpečnější. No, tak si koukneme. Co tady je? Tady je nějaká truhla. Nic. Jo, paráda. Tak to se úplně perfektně hodí momentálně. Protože to je teda úžasný. Torče hezky, všechny torče si vezmu. Všechno, co nechci, to zahodím. Tohle si to zahodím. Vezmu si takhle 2 staky tohle. Pryč s tím, tohle to je zajímavý bowl. To měla být polívka, mě z ničeho nic zmizela, prostě polívka. Tak no a tady jak vidíte mám spousty staků šípů. No joj, já jsem si chtěl vzít tenhle. A ještě to hodíme sem. Máme plný stak a je to. Teď se mi to celý zalagovalo úplně skvěle. Tady opravdu spousty zombíků, pavouků a to kol. Tak já si tadyhle udělám tedy brnění. Šup. Tak to zahoď. Tak a ještě boty. Ještě botky. Zahoď to tak. Teď si to musíme nasadit všechno. Tak, máme aspoň trošku brnění. Víte co? Protože tak. Jenom z čistě lagových důvodů. Dveře, šípy. Oni se... už po mně někdo střílí. Tak, ale tadyhle zombík. Ne. Nech mě. No vidíš, jak to jde. Tak, momentálně se docela bojím jít dolů, ale... Třeba tam bude vlna. A... Nemři. Au, nech mě. Ježiši. Au. Nemři. To by zrovna nemuselo být. Au. Oni se zabili krásně. Přímo navzájem. A teď po mně střílí další skeleton. Au. Nemři. Au. Rozmlátíme tohle, au. Teď utíkej. Foreste, utíkej. Hop, pryč a pryč. Jenom pryč.
Tak, najíme se. Asi určitě slyšíte, že jsem trošku nemocnej, že v tom hlase trošičku. Ježiš, kam střílí? A je po něm. Aha. Skeleton pitomej. Tak najíme se. Ještě trošku. Přímě teda myslel jsem, au, nech mě. Ježiši. Ježiši, ne, nebouchy. Ježiši Kriste. Au. Ne, opovaž se. Běž. Ne. No. Ach jo, tady zase mi něco chodí před barákem. Všichni schořte a pochrňte. Ach jo, já už nevím, co mám jako vypnout, zapnout nebo tak dále. Fakt už. Tohle je možný, že ještě prostě tohle mě třeba nějak drží ty FPSka trošku. Protože mě to opravdu štve, mě to... Takže, tak jsem zpátky a... No. Uvidíme. Pozbíral jsem, co se dalo, trošku jsem si to tady osvětlil, jak jste mohli vidět na začátku. Tak. Já si to v rychlosti přerovnám, protože jak se znám, tak znovu umřu. V rychlosti. Tak. O, dobrý. Tak, no a to je snad všechno. Ano, ztratil jsem veškerý to maso. Prostě všechno téměř. Takže si tadyhle uděláme trošku. Teď na mě spadne zombík. Jo, jasně. Nazdar, debil. Pardon, ale to už nejde jinak říct, protože to opravdu dement. Já koukám spadnout pavouk, takže na mě taky spadne určitě. Jo. Dobrý. Zatím dobrý. Já tamhle je čistka. Jsem zapomněl. Teď na mě skočí pavouk ze zhora. Ne, tady odsaď. Jo, potions. To se může hodit. Speed. Speed se bude hodit na zpátky. Instant heal, určitě se bude hodit. Regeneration taky určitě. Takže si hodím regeneration a jdem. Au. Ježiš, kde jste? Ježiš, další vůl. Zavřu to tady. Přestaň.
Tak, zmaťte se. To tady zatím... No, zabij si kamarády hezky. Skeletoní. Další. Už ne, hlavně nebouchej. No. Můžete střílet jak chcete. Tak. Je to prostě moc chytrý už. To nejde. Emři! Zpátky, rychle. A nějaký bloky potřebuji. Nějaký bloky! A tamhle z kostlivce spadnul luk. Aha. Tak, máme tady light blue. Hoho. Tou. Jo, jasně, já si dám instant heal a... regeneration znovu. Najím se. Tohle z toho. Chci mě to utráví, ale proč ne? A jdeme tady zase skillovat. Au. A mně se právě rozbil meč. První. Au. Pojďte. Au. Že se zase najím. A tam máme. Ježíš, těch zase je. Ach jo. Au. Takže já se zregeneruju a za chvilku jsem zpátky. Ještě mám nějakou maličkou povinnost tady, takže za chviličku jsem zpátky. Jsem zpátky a po delší trošku. Po delší přestávce. Teď koukám, tadyhle, už jsem to teda, vyvraždil jsem ty kostlivce. Protože mě opravdu, proč jsem to zhodil? Protože mě opravdu štvali a celkem, neumřel jsem vůbec, ale prostě štvali mě ty kostlivci. Upřímně, takže jsem je prostě vyvraždil. Tak. Teď zničíme teda spawner, aby jsme příště a aby tady příště už nebyli. Tak. Koukal jsem, jak dlouho nahráváme. Je to zhruba 23 minut. 23,5 zhruba, tak nějak. Takže já to teda pomaličku začnu ukončovat. Tady robí. A takhle jsme začali. Ještě osvětlíme tohle. Tady máme hlínu, která se nám bude hodit a hlavně vodu. Vodu, ale já chci. Tak tohle už máme, ale nevadí. Vezmeme si sebou. Tak. A já asi nemám sebe žádný, nemám.
Tak, to rozkopem ručně. Aha, já nemám místo. Místo. Zahodím tohle. To se taky. Přižím zombíka a dobře. Nazdar, ty inteligentní netvore. Tak, kostlivec se nám tady někde spavnul. Netrefil. A teď teda si vezmeme jednu tu vlnu. Ven se zahodím, se mi nebudou hodit. A je to tedy světle modrá vlna a já utíkám pryč. Utíkám do domečku, k Victory monumentu. Si mě ten creeper nechá. Yoshi. Tak ho zničíme postaru lukem. Tak. Tak, teď kudy jsem se na loď dostal? Tamtudy, že jo, tamtudy. Jo, tady je to dělo. Tady byly vždycky po 16. Tečka. Škoda, že nemáme tady kyblík nebo vodu nebo něco takového. Takže by se hodilo celkem. Tak, teď tudy. Tak a tudy už nazpátek. Určitě jsem se ještě vrátím pro ten zlatý bok, protože to je snad jediný zlato, který jsem našel v průběhu hraní téhle mapy. Tak. Doufám, že mi to všechno padá dolů, nevadí, protože půjdu sem, tak si sem vezmu i grill. Tak. A jdem, teď nevím kudy přesně, tady tudy. A ty hlavně nesmí spadnout, protože dobrý. Běhneš chlapče, hop. No vidíš, jak ti to jde. Tak teď hezky pomaličku, šup. Teď jdem. Tak, dobrý. Zatím dobrý. Dobrý. Pomaličku. Pomaličku máme na návrat domů. Máme na návrat zhruba, nevím jak dlouho. Ne, asi tak zhruba, já nevím, takových 8, no ne to ne, takových 5 minut prostě. Máme na návrat do domečku. Tak. Teď sem. Teď tudy. Teď, ach jo, kdyby nebyly ty lagy, tak to je dost lepší. Teď jsem si zavřel dveře. Skvěle. Tak. Tudy. Šup. Šup. A teď jenom. Jo, po mně střílej tamhle odsaď. takže tento intersection máme tedy za sebou, je to ten první intersection, taky asi nejlehčí ze všech. Tady to bylo asi nejtěžší, teda tady z toho intersectionu, upřímně. Tady jsme si mohli nabrat pár těch teda surovin. No a tady to bylo takový, spíš takový jako oddechovější, i když pro mě ne, protože jsem to tam párkrát failnul, jak jste mohli vidět v předchozích dílech. Ach jo.
Ach jo, ach jo, ach jo. Nechápu, proč se to laguje. Nechápu, proč se to laguje. Ach jo, to nepochopím. Asi nikdy to nepochopím, to už je jedno. To je asi můj osud, nepochopit to vůbec. Přestaň. Jo. Halo. Ale já nemůžu skočit. Jenom jakmile skočím, tak mi to spadne. Dobrá. Dobrá. Já prostě nechápu, já už prostě nevím, co s těma lagama, já už nevím, co s tím mám víc udělat. Abych to neměl. Já už opravdu nevím. Můžu se takhle plížit, jo. Tím mi to nespadne, tím bohčiju ty pitomí FPS. A opravdu, že mě štvou ty FPS. Já když normálně hraju, tak mám kolem 150 FPS, mi to tady lítá jak dementní, ale prostě jakmile začnu nahrávat, ne, 12 FPS. No, to je prostě jak na schvál. A když jde, nech mě. A když jde Creeper, tak pro změnu 10. No nic, nebudem si stěžovat. Light Blue Wool, takže tady tu jsme získali. A plácnem. Ach jo, zpátky. Prostě Minecraft, jakmile jsem položil tu Light Blue Wool, tak se mi objevilo Saving Chunks a konec, spadlo mi to. Nechápu. Každopádně budu hrát ve okně, takhle. Pro vás to bude lepší v tom, že nebudou lagy, teda tolik nebudou lagy a bude to horší v tom, že to bude v takovém horším rozlišení, takovým jinačím. Možná, že to nebude v HDčku. No, nic, takže já jsem plácnu teda Light Blue, doufám, že mi to zase spadne. Och jo. Hurá. Je tam zpátky prostě Minecraft se mi jo, chvilku. Dobrý. Minecraft se mi v jednu chvilku úplně zbláznil, prostě položit a zničit blok bylo nemožný. No nic, každopádně dali jsme sem teda Light Blue Wool, což jsem rád, máme aspoň další vlnu. A já bych to pro dnešek ukončil, protože failů, lagu a dementního Minecraftu už bylo dost. Takže já si tady uklidím věci. Takže nacpem tam, co nechce. Jo, takhle mám tady dobré vody, takže paráda. Takže táni zombíku. Nevidíš, jak ti to jde, když se chce. Tak, potion hodím tam, tohle hodím. Nehodím sem, tohle hodím sem, tohle hodím sem. Co tam ještě můžu hodit? Tohle tam můžu hodit a jo, ještě kostí. Kostí máme tyjo přemnoženě úplně. Máme strašně moc kostí. Šípy naházím sem taky. Pokud mi dojdou šípy, vím kam mám jít, takže pokud mi dojdou šípy, tak víte, že se můžete těšit na spousty failů. Sem hodím tohle
A, takže sem hodím. Nehodím, už vím kam. Sem. Jídlo. Tak jo, takže tohle je všechno. Pro dnešek. Failů bylo dost. Pardon. Failů bylo opravdu dost a já už na to nemám naposledy nemám prostě náladu. Takže jo, takže já doufám, že se vám tento díl plný lagů, failů a padajícího Minecraftu líbil. Pokud se vám video líbilo, dejte like, koment, případně odběr, pokud ho nemáte. Pokud ne, no tak víte co. Víte co a já nevím, co dál říct. Halo, nevím, co dál říct. Co vám video nelíbilo, tak obvykle dejte dislike a napište koment, proč se vám nelíbilo to video. Abych to mohl zlepšit, já vím, že lagy, ty nezlepším. Upřímně ty nezlepším, protože počítač prostě když se mu chce, tak se laguje, když se mu nechce, tak se nelaguje. Ach jo. To prostě já nevím proč se furt neustále musí lagovat, takže za to se případně omlouvám, že lagy prostě nespravím a já se na vás teda budu těšit u dalšího dílu našeho Minecraftu. A já jsem byl Nemnixa a zatím čau.